Výpočet mechanické práce. Tak teď si popovídám o tom, jak počítat příklady, kde máte vypočítat práci, mechanickou práci ve fyzice. Tak základní vzorec pro výpočet mechanické práce je V, tak se značí práce rovná se síla krát dráha, F krát S. Ještě jednou napíšeme si tady, V je právě ta práce, F je síla, kterou něco působí po nějaké dráze S. Jednotka práce jsou džauly. A ukážeme si hned teda dva příklady, na kterých třeba pochopíte, jak se počítají tyto příklady. Začneme tady tím. Jak velkou práci vykonal pes těžký 8 kg, který táhnul sánky o hmotnosti 20 kg po dráze 2 km silou 100 N po dobu 3 minut? Tak, schválně jsem tam dal plno různých údajů a vy musíte zjistit, který z nich vlastně potřebujete. Začneme otázkou. Jak velkou práci? Aha, takže po nás co, aby jsme počítali práci? Nevšímáme si ničeho, nezmatkujeme a napíšeme vzorec pro výpočet práce. V rovná se F krát S. Tak a představím si tu situaci, můžu si ho i nakreslit. To znamená, mám nějakou dráhu, tady mám psa, ten táhne nějaké sáně, působí nějakou silou na ty sáňky, silou F, po nějaké dráze, 2 km. To vidím zadání, 2 km. Schválně budu vyškrtávat to, co nepotřebuju. Že to trvalo 3 minuty, to ve vzorci pro výpočet práce není. Takže 3 minuty nepotřebuju. Jak byl ten pes těžký, tady žádná hmotnost není. 8 kg nepotřebuju. Sánky, jakou měly hmotnost, mě taky nezajímá. A zůstalo tady, že táhl silou 100 N. To potřebuju. To znamená silou 100 N na dráze 2 km. Dva potřebné údaje mám a můžu začít počítat. Síla 100 N, dráha 2 km, musím převést na základní jednotku a to jsou metry, takže 2000 metrů. Dosadíme. V rovná se síla 100 krát dráha 2000, dostaneme 200 tisíc džaulů a převedeme na pěknou jednotku a to je 200 kilojoulů. Takže tady jsme hmotnost nepotřebovali, protože jsme tady jasně měli daný, že ten pes celé se to motal okolo toho psa. To je hezky, že je těžký 8 kg, ale my potřebujeme vědět, jakou silou působí, v tomhle případě 100 N, a po jaké dráze, 2 km. Takže tyhle dva údaje nás zajímaly. Když vezmeme druhý příklad, jak velkou práci vykonal 5 kg těžký motor výtahu, který klec toho výtahu, v které stojí lidé, těžkou 200 kg, vytáhl do výšky 20 metrů za 5 sekund. Tak, zase začnu tím, že jako první napíšu vzorec. B rovná se potřebuji sílu krát dráha. Kdybych tady měl nakreslit obrázek, tak to vypadá asi takhle. Tady mám motor, nebudu se kreslit s motorem, prostě je to něco, do čeho vede lano a na tom lanu je výtah. A ten motor prostě na něj působí nahoru a dolů, nějak to tam navíjí nahoru dolů. Dráha, po které působí ten motor, je těch 12 metrů. Prostě tady někde takhle začíná, jede nahoru 12 metrů. A síla, jakou působí. To tady nikde není. A to je zajímavý. Tak, jak velkou silou působí na tu klec? No, teď to tady není. No, není, ale... A teď musíte vědět, a to je častý příklad, když se počítá mechanická práce, že tu klec k sobě táhne dolů země. Říká, pojď dolů. A působí na tu klec silou... No, když je těžká 200 kg ta klec, tak silou 2000 N. Vynásobí se to 10. Protože gravitační síla se vypočítá jako hmotnost krát 10. A jestliže chce ten motor výtahu s touhle silou soupeřit, no tak musí působit stejnou silou směrem nahoru.
Takže musí působit silou ve zkušenosti o trošičku větší, ale ono z prvního Newtonova pohybového zákonu plyne, že fakt stačí těch 2000 Newtonů, možná na začátku trochu víc, než se pohne. Takže ta síla, kterou hledáme a nikde tady nemůžeme najít, je schovaná v té hmotnosti té klece. Ještě jednou, tohle je vertikální pohyb nahoru a dolů, kde hraje roli gravitace. Gravitace. Tady, když to táhl ten pes, tak ten táhne dopředu, dozadu, tady prostě gravitace nehraje roli a fakt nás nezajímala žádná hmotnost. Ale tady, když nám nezadají tu sílu, jakou táhnou, tak zjistíme právě s hmotností té klece. No a potom už teda samozřejmě dosadím 2000 krát dráha 20 metrů. Nepotřebuju 20 sekund, nepotřebuju vědět hmotnost toho motoru, protože ten se nehýbe. A vyjde 40 000 joulů, takže 40 kilojoulů. No tak snad se to pochopili, že někdy je potřeba v okamžiku, kdy tam hraje roli gravitace, tak se z hmotnosti vypočítává ta síla, ale když něco táhne doleva doprava, když to tak řeknu, tak potřebujeme znát přímo tu sílu. Tady nám bylo jedno, že ty sánky váží o 20 kg. Kdyby ten pes ty sánky táhl nahoru, že by je měl na provaze, tak by se to počítalo podobně jak ten výtah. Zase bylo by to 20 kg krát 10, protože by se ten pes pral s tou gravitační silou, s kterou se tady musí prat ten motor výtahu. To je vše.